pár prázdných před tváří měsíce. Tebe už dávno. Tebe chci požádat o ruku. Povězte, princi, jak u vás v Číně vyznávají muži. Císařovna nařizuje váš okamžitý návrat do Číny. Okamžitě se převlekni. Tak roztomilý poručík a tak natvrd. Jíza je první dámou ve své zemi. Ve své zemi snad. Nemohu se uřinit. Pamatuj na své povinnosti. Není zvolený. To je na shledanou.